aby prostě to vystoupalo těma i v baráku, že jo, rourama, to teplo a ta voda, tak tam musí v tom papiňáku, v tom kotli prostě dostatek energie, jo, aby tam byl nějaký tlak, aby to vyšlo až do těch horních pater. Tohle to je tím principem. Míza, jo, míza, je to energie jara, takže je to i práce s vnitřní silou a sexuální síla je vlastně aspektem, jedním z aspektů vnitřní síly. My můžeme hovořit o, někdo pracuje tantrickýma metodama, sexuální silou, to do toho samozřejmě patří, jo, takže každý, kdo chce cvičit qigong, tai chi a už jako tu energii cítí a tak chtě nechtě prostě s tou sexuální silou musí k tomu zaujmout nějaký pravidla. Jo, na ně možná jako dělat zase jako cokoliv v tomhle, protože to je největší ztráta energie, jo, pokud se tohle to nezvládne. To by potom bylo nahoru dolů a nikam to nevede, jo, tohle. Takže úplně nejlepší, to teď, o tom si chystám napsat taky článek na blog, který furt odkládám, ještě to nevzniká, ale všimněte si jedny věci, jo, takový ty chlapy kolem ty čtyřicítky, jo, chodí, že se jim blokne ten kříž, mají tam ty plotínky a já nevím co všechno. Já to vidím z pohledu takhle, vidím to z pohledu fyzioterapeuta a vidím to, když se na to podívám jako drobnohledem té energetiky zase, jo, co se tam děje na úrovni či. Takže je to samozřejmě, když sem bloknou ty záda, tak je to první, aby se uzdravili z bolesti zad, když mají plotínky, ty LS syndromy, šiasy, jo, kolem, ať už jsou to mladší nebo starší, to je jedno, tak prostě fakt si dát sexuální půst, jo. To je největší ztráta energie, tam prostě musí přestat, dokud se to neuzdraví, nebo hodně omezit, jo. A samozřejmě hlavně v zimních a v podzimních a zimních měsících, jo. Na jaře, v létě, tam jako v pohodě, jo. Tím myslím teda u chlapů ejakulace přímo, jo. Aby nestráceli vlastně tu mízu, jo. Protože to je energie vyživující doslova jako páteřní kanál, jo. A jakmile tam mají jakýkoliv oblasti, v oblasti ledvin, v oblasti beder, tak je to, už nás to vlastně upozorňuje, že jo? To je varovný signál těla tohleto, jo? Že energie ledvin nebo životní síla poklesla, jo? Na nějakou mez a říká to, dělí s tím něco, no tak oni samozřejmě rehabilitujou, cvičí, ono se to buď daří, nedaří, jo? Když se to nedaří, no tak samozřejmě a použili by i nejlepší cviky, no tak je třeba zamyslet se i nad tímhle, jo, takže to tady poprvé veřejně říkám jako do kamery, třeba to někomu jako by bude vhod, jo, ale jako je to tak. I třeba mistři taoističtí jako mantakčia, že jo, rozvíjení mužské sexuální energie, ženské sexuální energie, jo, tam jsou nějaké pravidla a třeba u těch chlapů konkrétně, jo, to je zajímavý, se říká, že to je zajímavé ještě z hlediska té vnitřní síly, aby se nestrácela, že, jak to tam říkají, že jakoby jedna ejakulace v zimě vydá jako, teď nevím, 10 nebo 100 v létě. Nebo obráceně. Jo, prostě v zimě je to horší. V zimě je to horší, jo, prostě ty ledviny tam potřebují sílu, jo, potřebují výživu prostě, jo, takže i z tohohle důvodu zamyslet se trošku nad tímhletím aspektem toho, ty mízy. Jo, jsou složitější techniky, jak tu sílu uchovat, jsou jednodušší techniky, složitější, jsou tam i nějaký poměrně jednoduchý hmaty, jak prostě o tu vnitřní sílu nebo o mízu, jako chlapi nepřijdou a tak. U ženských nevím, nemůžu poradit, protože existují na to samozřejmě příručky, třeba ten mantakčia, jo, rozvíjení ženské sexuální energie. U žen je to samozřejmě o nějaký měsíční periodě, že jo, práce s ubytkem síly a o porodech, jo. Každý ten porod je samozřejmě velká zátěž, ale jsou tam zase techniky, jak to dodat, jo, a tu energii. A v každém případě je to o tom starat se o ledviny, o oblast beder. Jo, kdo chce cvičit vnitřní techniky. Zamezit prostě těm největším ztrátám, že jo, což je sexuální energie, jak jsme si řekli, což je správné dýchání, strava,
pohyb a pak je to nervová síla, to znamená právě nebejt v té hlavě, jo, informační doba. Thank you.